Ve spěchu života si nevšímáme, kolik neopakovatelného a krásného z něj považujeme za samozřejmost, jako by měl trvat stále. Proto si lásky k životu váží hlavně ti, které osud přivedl až na jeho samý okraj, odkud se vracet není lehké. Je mi 38, jmenuji se Romana, bydlím na vesnici, chodila jsem na brigádu při mateřský, abych si trošičku přivydělala. Byla to práce na třídičce Vajec. Ta třídička sama o sobě je obrovský kolos, kde je spousta různých převodů, spousta pásů, který vlastně tohle všechno uvádějí do pohybu. Úklid probíhal, aby se všechno uklidilo co nejrychlejc, aby jsme tam nemuseli být odpoledne zbytečně dlouho. Ani my, ani teda kolegyně na halách přímo u těch slepic. Tak se to všechno uklízelo za pochodu. Aniž bychom kdy nafasovali nějaký ochranný pomůcky, aniž bychom byli kdy proškolení o bezpečnosti práce. Já jsem víceméně tenkrát už byla na místě, kde se odebírají vajíčka, už jsou najetý na těch proložkách, odebírá se to na palety a začaly mi tam padat vejce dolů pod přístroj. Takže jsem vzala, tenkrát nebyla tam škrabka, nebylo tam nic, co by bylo dlouhý, abych si pod to vlezla, vzala jsem se, vždycky jsme to dělali lopatkou. Vzala jsem si lopatku a já jsem měla dlouhý vlasy a ty se mi nějakým způsobem, ten culík, i když jsem si ho přehazovala dozadu, tak zřejmě pár vlasů se mi dostalo, tam je takový válec, jestli se to na ně přilepilo, nebo nevím, jakým způsobem, to těžko, to byl mžik, tak se to začalo namotávat. Ani paní inženýrka Hrdá jednoho večera před 28 lety netušila, že se následující okamžik ocitne na samé hranici života a smrti. Já jsem vezla kamarádku do divadla a proti nám zpoza kopce vyjel v protisměru vůz. Já jsem mu chtěla uhnout, dostala jsem se do smyku, auto se převrátilo, přišlo o střechu, já jsem vypadla ven. A to auto dopadlo na mě, takže jsem si vlastně zlomila vaz. Protože jsem trošku vzdělaná ve fyziologii a anatomii, takže když jsem zjistila, že nehýbu rukama, nebo že hýbu rukama jenom prostě málo, tak jsem si uvědomila, že mám přelomenou páteř, že tam došlo zřejmě teda k přerušení míchy, a že to znamená ochrnutí. Chvíli se bojíte a chvíli doufáte, ale někde v hloubi duše jsem věděla, že to je na pořád. No. Tak co, dobrý, všechno v pořádku? Jo, super. Jo. Jsme byli v primáře, tak paráda. Tohle je Šárka Landová a je to človíček, který byl asi úplně první u toho úrazu. A já jsem akorát jenom přiběhla a viděla jsem, když už tam vlastně ležela, jo, teď vlastně skalp a vlastně všechno už bylo namotané na tom rtutním válci. Teď vlastně krev, že jo, takže jsem se snažila otírat, protože jí to šlo do očí, jo, do obličeje, takže teď jsem potřebovala samozřejmě nikoho, aby mi tam teda, jo, nějaký ubrousky nebo cokoliv, abych teda tu krev otřela. Cítila jsem, že tak ty krvi je tam strašně moc. Asi to muselo strašlivě bolet, ale já si tu bolest absolutně nejsem schopná vybavit. Vím, že jsem řvala, když teda mi to začalo strhávat ty vlasy, tak jsem řvala, ať to někdo zastaví. Já už jsem ležela, jenom jsem tak koukala nahoru na tu kůži a čekala jsem, co bude, a právě se mi v hlavě honilo všechno možné, ale hlavně co vlastně s klukem, jak to všechno zařídit, aby nezůstal bez nějaký péče a tak dále. Je pravda teda, že to tam začala už pak zdávat tím způsobem, jakože mi řekla, že umře, což bylo pro mě hrozný, opravdu hrozný. Takže jsem se jí snažila nakopnout tím, že jsem řekla, Romčo, máš tady malýho, musíš bojovat, musíš. Vybavuju si, když přijela záchranka, že paní doktorka říkala, bude to dobrý, to se zvládne. Slyšela jsem jí, jak říká kolegům, aby sebrali ten skalp. Kdo zduš?
Byla jsem pořád v kontaktu s bývalým manželem, s Petrem, který vlastně samozřejmě taky moc víc nevěděl, že jo, takže mi vždycky řekl akorát, hele, je zase zpátky na operaci, jo, nechytlo se to, takže znovu je na sále. Asi jako nejhorší, co pro mě bylo, když mi jako řekl, že má 1% na přežití. To opravdu teda, to jsem pustila slzy a říkala jsem si, pane bože, ta holka to musí přežít, protože má kluka, že jo, já ho mám taky a je, jako nedokážu si představit prostě, kdyby ten malý opravdu bez tý mámy jako vyrůstal. Protože totalitní média mlčela nebo lhala, herec Jan Potněšil jezdil se svými kolegy během sametové revoluce do různých regionů vyprávět o tom, co se ve skutečnosti v Praze děje. Při návratu z takového mítinku v Ostravě mu havárie zásadně změnila život. Ani tohle tady nebylo, že? Takže on tady jel prostě po ty rovné cestě, pak usnul asi, začal tím vibrovat a spadli jsme dolů. Tady je jáma, hluboká. Tu propast, je to roklina, jo? Tam je roklina velikánská. Tam byly takovýhle ty roští všelijaký a to si pamatuju, jak to škrábalo. A hořelo to, protože on narazil ze spodu a prorazil tu vanu olejovou nebo benzínovou a to celý hořelo. To se točilo, jako my jsme vypadali jako nějaký akční film. A do toho hrála muzika. Do toho hráli nějaký valčíky vídeňský a my jsme dopadli a bylo hrobový ticho, jenom ta muzika hrála. Najednou přišli kluci z televize, který zastavili a viděli nás, běželi do a říkali, hele kluci, my vás dáme, my jsme vás natáčeli v Ostravě. A začali nás tahat ven a já jsem měl teda, mě spadly brýle, takže jsem nic neviděl. A říkali, kolik vás bylo? A jsem říkal, no, byli jsme 4, my máme jenom 3. A Honza už prostě ležel pod tím autem. Byli jsme unavený, protože se v té době moc toho nenaspalo a tak. A jakmile jsme sedli do auta, tak jsem vlastně na tom zadním sedadle, kde jsem seděl, usnul. A potom si nepamatuju nic, tohle vlastně mám takhle zprostředkovaný, ty zážitky nebo tady tu okolnost, tu událost. A tak jsem se probudil takovým světlým zábleskem až ty nemocnici na té chodbě, což se nepamatuju, jakoby to prostředí okolo, ale pamatuju si tu sestřičku, která tam asi mě jakoby ošetřovala, nebo obrazně řečeno jako držela za ruku, abych neodešel úplně. A pamatuju si, že jsem jako reflektoval to, že je to takový světlý, že je jako hezká, že jsem jí říkal, že jí to moc sluší. A že jako anděl. A pak najednou střih a opravdu ty 3 měsíce, nebo kolik to, 2,5, nebo skoro 3 měsíce, si jako nevybavuju nic. Já si ty sny, který jsem vlastně měla, pamatuju pořád. Já jsem tam teda viděla tatínka, který 2 roky nežije. V okamžiku, kdy mě přepadly nějaký takový pocity na to, že už bych to mohla vzdát, jo, tak se objevil táta. On seděl nahoře na stropě. Ty tam nemáš co dělat, ty musíš zůstat tady, protože tady máš to dítě. A lítaly po mně dětské boty, dětské oblečení. To jsem si tak nějak dala dohromady, že ten táta je jakoby něco ze zhora. Něco prostě, o čem třeba pochybujeme, jestli vůbec existuje, ale to jsem v tu chvíli věděla, že táta nežije a že ho tam mám. Ještě nestuří. A teďka až zařu koně a jdeme do toho. Chci koně! Království za koně! Na tom počátku, že jsem byla milosrdná situace, že jsem měl výrazně v rámci spousty poranění výrazně i poškozenou poraněnou hlavu. A to bylo do té míry závažný, že nebylo vůbec jistý, jestli to přežiju. Měl jsem mohutné krvácení do mozku, prasklou spodinu lebeční a tak dále. A byl jsem asi 2,5 měsíce vlastně bezvědomý, těžkým bezvědomí zpočátku a potom v tom stavu bezvědomí, ale už jenom to, že jsem se posléze probudil, že teda z tohoto klinického stavu, když to bylo na rozhraní, pomyslným rozhraní mezi životem a smrtí, jsem se mohl vrátit, tak to bylo pro mě jaksi veliká šance, že jsem dostal tu šanci, nebo veliká odměna, veliká radost a posléze mi došlo, že ten život je velký dar. Milo, nebo kluci, pojďte mi pomoct, prosím, ještě toho. A v tu chvíli se ozvalo takovým vnitřním hlasem, jako by mělo dobře, ale co dál?
tohle si pochopil, tak co dál, jako v tom smyslu, mladej. A padla otázka, chceš do života nebo do smrti? Okamžitě celé moje tělo, celá dušička jako volala, ano, ano, chci do života. Přátelé, já jsem vzala jenom pár letáků z hospice, je to tady na stole, takže kdo dřív přijde? Mně se nechtělo takhle žít. Já jsem první 3 roky opravdu bojovala. Už jsem i jednou stála u rybníčku, že do něj vjedu teda. Protože pro mě bylo absurdní, že budu žít vlastně bez nohou, bez rukou, že mě někdo bude i v těch nejintimnějších věcech muset pomáhat. Jsem si prostě nechtěla jsem tak žít. A musela jsem najít ten nejhlubší smysl života, který je. A teprve potom jsem zjistila, že život má cenu. Snad stělesněním vůle k životu je legendární 6-násobný vítěz Velké Pardubické, žokej Josef Váňa. Zlomené ruce, nohy, páteřní obratle, zástava srdce, klinická smrt. Nic mu nevzalo chuť žít a jezdit do stihy. Já jsem vyrůstal na Valašsku, na vesnici, kde jsme prostě mladí kluci se předváděli jeden před druhým, kdo je větší machr. My jsme vynesli lyže na nějaký kopec a teď jsme prostě jako se rozhodovali, kdo kudy pojede a takhle rovně by nejel nikdo. Já říká, kroci, co bych nejel a už jsem frčel. Chuť jezdit na koni jsem měl od malička, ale já jsem začal jezdit na všem, co mělo 4 nohy. Napřed to odskákali kozy, pak prasata, nakonec krávy a skončil to u koní, no. Tak kde seš, pistolníku? Co ten míč? No, hele, budeš papa? Už jsem se začínala tak nějak dostávat do reality a strašně jsem se těšila teda, až malýho uvidím. Po 3 týdnech jsem ho viděla, ale bylo to slzavý údolí, no. Protože on mě nepoznal, já měla příšernou helmu na hlavě, stažený vlastně v elastiákách, ze mě koukala jenom takhle kus obličeje, ale já jsem byla ten v tu chvíli nejšťastnější člověk na světě, že mám to dítě u sebe, že je naprosto v pořádku, že mu nic nechybí. Už jsi to vypnul, ty. Já mám dceru a syna, který jsem vychovala už jako člověk na vozíčku. A protože Ura se mi stal, když Kačce byly 4,5 roku a Fandovi byly 3,5 roku. A pomocí hlavně osobní asistence jsme to zvládli. Kde to je? Kde je to? To je ta Luisa, je to? Tak. A kdo je tohle? My jsme strašně zlobili. My jsme si právě neuvědomovali s bráchou, že by maminka měla nějaký omezení, takže trošku jiná výchova byla. Nedostali jsme od mámy nařezáno, měli jsme jiný tresty. Třeba když nás chtěla obejmout, tak nás zavolala a my jsme přišli, aby nás mohla obejmout. No pověď. Vůbec se nepamatuju žádný omezení, žádný strádání, naopak. Si pamatuju, že maminka se nám mohla věnovat o to víc, protože byla doma. Různý doplňovačky jsme dělali a bylo to spíš lepší než horší. A i to, že tady bylo plno lidí, tak byl vlastně takový přínos, my jsme měli hodně tet. Luiziku, mohla bys mě prosím tě dát klofák? No ale byly i nepříjemné věci. Právě to, že člověk neměl soukromí nikdy, vlastně ani svoji postel, ani svoje věci, vlastně všechno bylo k dispozici těm chůvičkám. Jo, ty jsi vypadala krásně. Ty si nepamatuju tohle. Pamatuju si ten vozejk, ale. No, protože ten jsem měla díl. Tak
Takhle jsem vypadala, dokud jsem chodila. No, to jsem já. Ano, tady to v té náručí. Tady jsem naposled vyfocená, ještě stojím na svých. A jsem bez hlavy, prosím. Tohle to je můj manžel, který s Evou Olmerovou hrál. No, tohle to je fotka totiž plná smutku, no, tak já ji nemám rád. Plná smutku? Jak to? To bylo kdy? Když od nás táta odešel. Víte, po čem se mi nejvíc tejská? Chodit bosá v trávě. Takže vlastně utržený to bylo takhle tady odsud, přes ucho. Mě z toho ucha opravdu zbyl jenom tenhle kousek. Tady po vlasový hranic, po vlasový linii, až někam. Já to musím najít, oni už ty vlasy tady trošku dorostly. Takhle je to teda celý. A tady teda ty vlasy už nikdy nedorostou. Tam je transplantovaný tady ze zácvalový lalok. A mám to krytý kožním krytem ze zadku. O to dítě se musí člověk starat pořád. Ať má vlasy nebo nemá vlasy. Jednou jsem se v takovým nestřeženým okamžiku nezamkla v koupelně. A on to viděl. Přišel za mnou a říkal, maminko, teď stejně to... Tak ti ty vlásky zase narostou a zase budeš krásná. Tak to člověka potěší. Jo, to člověka potěší. Já jsem pak tam seděla na vaně, vyřvala jsem, jak želva, ale on to myslel upřímně, protože ty děti neumí lhát v těchto věcech. Tobě se to povedlo. Samotnému, viď. Se probudil z narkózy. Šikulka. Klíční kosti a takovýhle věci, prostě zlomené ruky a nohy, to není problém. Problém jsem měl v Baden-Badenu, už na druhém skoku. Mě kůň, který šel přede mnou, tak prostě tomu mému koni našel do cesty a ten můj kůň neviděl na skok, tak koň ho zakopl a prostě udělal přes něj salto. No ale to by nebyl takový problém, protože kůň za mnou, který spadl, tak se na mě obrátil a prakticky jak spadl zádama na zem, tak já jsem bohužel ležel pod ním, takže mě rozdrtil hrudník a to si samozřejmě nepamatuju, protože jsem byl asi 15 minut v klinické smrti. Být životní partnerkou takového zarputilého koňáka vyžaduje také velkou sílu a vůli k životu. My jsme tady byli pár měsíců v novém prostředí a lidi jsme neznali, mobilní telefony nebyly, tak jsem se musela prosit vždycky o nějaký telefon někde do baráku, volat do nemocnice, co jestli žije ještě nebo ne. A no tak nebylo to lehké, že jo. Tam spíš jsem čekala, jako až zazvoní u sousedu telefon, oni mi přijdou říct, že už není, no. Ježíš, ten je úplně... Díky bleskovému zásahu tamnějších záchranářů mě pomocí nějakých elektrických šoků nahodili srdíčko a byl jsem převezen do nemocnice Baden-Badenu, kde jsem asi dva dny ležel v komatu a pak jsem se z toho nějak probral. Na smazocený hrudník nějak jsem přišel tím tlakem o jednu stranu plíce a z druhé prostě jako tím, jak se mě to rozdrtilo, tak se nějak jako se to muselo odříznout a dát pryč. To on je trochu blázen, no. Kdyby nebyl blázen, tak by tohle všechno nedělal a nedokazoval. On si nemá co dokazovat a stejně bude pořád takový, jaký je. To všechno, co má už dolámaný a takhle, to už by dávno někdo byl na invalidním důchodě a to ten bude ještě v 70 pracovat, protože bez toho nemůže žít. Tak, zrovna odjela Radka s Janíčkem a s Trnkou, naším pejskem k veterináři, protože to potřebuje. No jistě, no Honza je tady samostatná jednotka, jaksi právní společenská. Se neklíčí. Já když sem jdu, tak čukám a čekám za dveřma. Že bydlíme v jednom domě. Čili v tomhletom směru Honza naplňuje, abych tak řekl, normální představy
o společenském životě a rodinném životě. Jsi můj táta, tak jsem měl jako inspiraci předem zase já, to je obou stran. S Radkou jsme se potkali, že to bylo úplně osudové setkání. Byť možná jsem si mohl myslet, že už třeba nikoho nepotkám, nebo že jakoby mi bylo dobře i tak, že jsem nějakým způsobem se naučil fungovat a žít sám. Ne, že osamělé, ale jako v tom smyslu, že jsem se soustředil na jiné věci a nějakým způsobem fungoval. A byť jsme se znali vlastně, protože Radka je novinářka a Radka mi volala, že potřebuje vytvořit takový hlubší rozhovor nebo takový portrét. A svým způsobem jsme si převyprávěli svý příběhy a svý životy, tak jako otevřeli. Najednou otevřeli srdce a přeskočila jiskřička. Jsme cítili to, že se chceme znova vidět, znova setkat. Zjistili jsme, že bychom se chtěli vidět častěji a častěji, že bychom se chtěli zastěhovat, že bychom se chtěli vzít, že bychom chtěli rozšířit naši rodinu, založit rodinu. A tyhle všechny věci se začaly dít. Ta radost toho, že jsme spolu, je krásná. Dobrý den. Našli bychom pana primáře někde? Zatím to mažu tím betadinem, ještě jsou tam trošičku stroubky. Začněte s těma tlakovýma. Už jsem začala. U paní Kučerový bylo problematické to, že jednak ten skalpát byl odtržen v různých vrstvách kůže. A jednak samozřejmě, že byl amputován i ušní boltec a dále, že ten skalpát byl vlastně ve dvou částech. Já si myslím, že je i velká statečnost vlastně člověka se vrátit v těch vzpomínkách a vlastně o tom poranění i o tom třeba současném stavu otevřeně mluvit, protože člověk to chce spíš dát někam do přehrádky, která se o tom moc neotevírá. A tohleto paní Kučerová je ochotná otevřít a v tom je zase velký kus její statečnosti a pozitivity. Tak pojďte na kola. To není, aby si tam prolejzal. Ježiši Krist. No, tak já jsem tenkrát ty děti měl malé, takže ten nejmladší to určitě nevnímal, ten starší jako z toho ještě moc rozum taky neměl. No a paní byla se mnou prakticky už druhý den i třetí den v té nemocnici v Bádenu, protože už mě párkrát viděla, že jsem byl schopný prostě se zlomenou kličkou i jezdit dál odpoledne do stihy a šel jsem se dát dohromady, až byl čas zase někdy nebo takhle nějak, takže věděla, že se budu chtít dát zase do pořádku, abych mohl být co nejdřív na koni, tak jak to brala, to znamená sportovně asi, no. On je ohromný bojovník, no, on ale celý život se dokázal prát jako se životem. On už tím, že pracoval na té horské službě, takže spousta lidí se ho ptá, jestli pláče, když umírají koně v dostihu, nebo prostě je to život. A tak on říká, že nepláče, sice si myslím, že jako je mu to hrozně líto, ale on nepláče, protože on viděl v těch horách umírat lidi. Takže on je prostě tvrdý a on to, co všechno za život viděl, tak on proto se s tím životem takhle neuvěřitelně pořád pere. No. Kdyby se to nestalo, tak by nebyla to, co je. Že by nikdy se neobjevily ty perly, které v ní prostě za tu dobu se obalily perletí. Z lásky přežila, aby nás vychovala, z lásky zůstala doma, aby s náma mohla být. Z lásky šla pracovat, aby nás uživila. My běžíme dolů teda. My jdeme nahoru. Jdeme na balkon. To je no, láska, určitě. Láska k životu. Dalo mi to asi takovou tu větší úctu k životu. Je strašně jednoduchý o ten život přijít. A je to zlomek vteřiny. Je to chvilinka. A ta dokáže rozhodnout o tom, jestli člověk bude nebo nebude. Život je o dětech. Já jsem to nikdy veřejně nepřiznala, já jsem nikdy ani zas tak nechtěla být máma za každou cenu, ale dneska je to úplně otočený a prostě nemít dítě, tak to by znamenalo konečnou pro mě. Asi by to fakt nemělo smysl. Tady se nelítá. Když mluvíte do dobu. Takhle sem. Tam dej svíčku dědovi. Tady.
Tady dej svíčku dědovi, tak. Takhle mu dáme kytičku, jo, dědovi. Tak. Očistíme mu to, aby to měl hezky, jo? Jo. Aby se nestýskalo po nás. Aby se dědovi nestýskalo, no. Radost ze života, vděk za život, protože jsem si uvědomil během toho svého příběhu, během různých okolností, že to není úplně samozřejmý. Že se nám potom třeba narodí zase děti další a že chodíme, mluvíme, vidíme, slyšíme, žijeme. Že to je dar velký. A to všechno mě naplňuje obrovskou radostí a velikým vděkem za to všechno, že jsme tu šanci dostali a že ta příležitost je nám dána. Mám pocit i takového jakoby zaostření objektivem, že si vážím každý vteřinky, minutky svého života, protože je jasný, že potom může přijít takovýhle okamžik, jako sekunda, kdy se všechno změní. A tím pádem si vážím každý ty minutky a snažím se jí zažít naplno, tak jako kdyby byla poslední. Osud nás nutí hledat smysl života. Láska nám ho dává.